cestu po regionu prezident zahájil na krajském úřadě, kde prezidentský pár přivítal hejtman Libereckého kraje Martin Půta s manželkou. Následovalo setkání s krajskými zastupiteli a starosty některých obcí Libereckého kraje. A můj základní argument, proč Británie nevystoupí z Evropské unie, zní, že v takovém případě by Skotsko vyhlásilo samostatnost a vstoupilo do Evropské unie, takže Velká Británie by bez Skotska přestala být veliká. Názor na šikanu. Prevence je, že dobře umístěné fyzické tresty mohou vůbec čemus zabránit. No kromě toho je vina na straně ředitele, na straně vedení školy, já jsem ten případ docela podrobně studoval. A pochopitelně, když se podíváte na ty videozáznamy, no tak ten kluk, co je hlavní organizátor, patří do pasťáku, vyloučení na tož obměněné vyloučení je příliš slabým trestem, protože ho může přijmout jiná škola. A lidé tohoto typu by se měli skutečně umisťovat do k tomu určených zařízení. Takže až tomu novináři napíšou, očekávám, že nějaká organizace na ochranu dětí před fyzickým týraním na mě určitě podá trestní oznámení. Já vždycky při podobných příležitostech s opatrností říkám, a tu tušku vám vracím. Já začnu našimi dary. Když byl pan prezident 5. ledna na odbírání hospice, tak říkal, že o dovolené půjde na pěšky na Vysočinu. Vzhledem k tomu, že toho sněhu není tak v kraji tak úplně hodně, tak jsme místo běžek, protože ty souvislé stopy tak jako úplně po kraji nevedou. Tak jsme od regionálního výrobce nechali zhotovit sněžnice pro pana prezidenta, kdyby se čistě náhodou vrátili časy o hodní závějí, aby na Vysočině nebo vlásu. Takže pane prezidente, jeden takový praktický dárek. Pro všechny hejtmany máme vždy speciální dárek. A to je rovněž z pravé kůže a s vyrytým státním znakem opasek. A všechny hejtmany jsme přeměřili, aby to byl opasek na míru, takže vím, že máš 108 cm kolem pasu. Proto ti slečil opasek jedna krát. Znám hejtmana, kterého nebudu jmenovat. A tam byly nutné krávy dvě. V poledne se prezident přesunul na Technickou univerzitu v Liberci, kde pobesedoval se studenty. Zde bylo názorně vidět, že dnešní mládeži chybí jakékoliv vzdělání v etice, neboť ani při příchodu hlavy státu je nenapadlo povstat. Předpokládám, že jste četl Konráda Liessmanna Teorie nevzdělanosti. Tak se vás zeptat, co říkáte na tyto myšlenky? Tak to je skvělý test politika. Varianta A. Politik se zamyslí a řekne. Důkladně jsem si prostudoval dílo autora, jehož uvádíte. S některými jeho myšlenkami souhlasím, s jinými nesouhlasím. Zejména bych však vyzdvihnul to, že nevzdělanost je zločin. Varianta D. Já jsem tu knihu nečetl, proto se o ní nemohu vyjádřit. To je správně. Já patřím k těm, kteří se domnívají, že Turecko do Evropské unie nepatří. Angela Merkelová to jednou opsala zdvořilým odmítnutím, které se jmenovalo strategické partnerství Evropské unie s Tureckem. Teď, jak se zdá, po několikáté změnila názor
a proto, aby Turecko zadržovalo migranty uvnitř svého území, už podporuje vstup Turecka do Evropské unie, díky čemuž migranti budou na území Evropské unie, což je opravdu geniální řešení. Evropská unie je skvělý projekt, který je špatně řízen. Já už jsem citoval jednou bývalého ruského premiéra Černomyrdina, který prohlásil, mysleli jsme to dobře, ale dopadlo to jako obvykle. Předseda rakouského senátu mě říkal, dostali jsme směrnici od Evropské unie o povolené velikosti traktorových sedaček. V pondělí jsem přijal Věru Jourovou a říkala mi, pracuju ve svém portfoliu na směrnici Evropské unie o kvalitě mostů. A jí říkal, paní Věro, vám půda hoří pod nohama. Tady je migrační krize. Vy nejste schopni si všimnout, že vám do Evropy proudí 100 000 migrantů, mimochodem nelegálních, tady ilegálů, a nejste schopni plnit základní funkci jakéhokoliv soustáti, to jest chránit svoje vnější hranice. No, ale traktorové sedačky a vosk na to vás užije. Řešení. Stanou noví bojovníci. Tak jako byl Daladier a Chamberlain, víceméně nudní úředníci, kteří byli schopni spravovat své země v době klidu a konjunktury, stanou noví bojovníci, jako byl Churchill nebo de Gaulle, a ty se ujmou vedení Evropské unie a pak to konečně začne šlapat. Mimochodem, Churchill i de Gaulle byli také provokatéři. A Churchill ve svých parlamentních projevech v provokacích přímo vynikal. Takže mě dovolte, abych citoval jeho spor s Lady Estorovou jako příklad hezké provokace. Pane, vy jste opilí. Ano, my lady. A vy jste příšerně ošklivá. Ale já do rána vystřízlivý. Smysl pro humor nespočívá v tom, že si děláte legraci z druhých. Smysl pro humor spočívá v tom, že si děláte legraci sám ze sebe. A proto mi dovolte, abych se s vámi rozloučil jednou anekdotou, která tento požadavek splňuje. Václav Klaus a Miloš Zeman přijdou do pekla. Musíte uznat, že začátek je docela zajímavý. V pekle na trůně sedí ďábel. Jako první před ďáblu v trůn předstupuje Václav Klaus. Vedle ďábla se objeví příšerná, špinavá, ošklivá a tlustá babice, která má 18 bradavic, špatně učesané šedé vlasy, 4 brady. No a ďábel říká, Václave Klausi, máš mnoho nového hříchu. A jako trest za tvoje hříchy tě odsuzují k tomu, abys po celou dobu svého nekonečného pobytu v pekle kopuloval s touto babicí. Babice popadne Václava Klause a zmizí s ním v hlubinách pekla. Jako druhý předstupuji před ďáblův trůn já. A vedle ďáblova trůnu se zjeví Klaudie Šiferová. A ďábel říká, Klaudie Šiferová,
Máš mnoho, mnoho. Z Technické univerzity pokračoval jeho program prohlídkou Ještědu a návštěvou Hodkovic.